Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Děkuji, úctivě vítejte v novém divadle, v novém roce se starým moderátorem. Chtěl bych na začátku, mě dovolte, abych poděkoval rodině Heřmánkových, kteří spravují toto divadlo, že jsme se s nima mohli dohodnout na té spolupráci, což nás ohromně těší. Ale já jsem zabřednul teď, jak pořád se studuje, co je zdravý a co je nemocný, já jsem prosím vás zabřednul do studie, jestli je lepší spát v manželský posteli vlevo nebo vpravo. Nebudu vám říkat, na který straně spím já, ale já jsem byl fascinovaný výzkumem, který jsem objevil, prosím vás, testovali 3000 lidí, to není málo. A zjistilo se, že ty, co spějí na levý straně, jsou veselejší, pozitivnější a schopnější se vypořádat s těžkostmi. Víc než 25% těch leváků nebo levičáků, nebo co to je, odmítá si vymění ty strany, bodej by jo, taky samozřejmě museli být padlí na hlavu. Znám to z domova. 2/3 těch, co jsou vlevo, jsou v krizi klidnější a mají tendenci mít větší sebedůvěru, díky čemuž mají taky často lepší výsledky v zaměstnání a lépe si ho udrží. A tady je řada dalších nevýhod těch, co ležejí vpravo. Jediná přednost, kterou mají ty, co ležejí vpravo, je, že většinou víc vydělávají chudáci. Dneska budu spát vlevo, ale...